Televize Prima uvádí. V předchozích dílech jste viděli. Ve světě, kde je těžké najít přátele a ještě těžší si je udržet, když už si je jednou najdete, žili byli jeden nevinný vězeň s knírkem a jeho bratr Bachař bez knírku, kteří spolu zápolili v bitvě bez pravidel o to, kdo má nad kým navrch. Přiznej si to, děláš tady jenom proto, že beze mě venku nedokázal žít. A nebo jsem věděl, že ty bys tu nezvládl žít beze mě. A nebo to jen popíráš a opakuješ všecko, co řeknu já. A nebo ty říkáš to, co já ještě dřív, než to řeknu. Cože? Co já vím, proč mi to neřekneš ty? A jedna těhotná ex-manželka, která se nezastaví před ničím, jen aby vypudila sestřino míšenecké dítě ven ze svého lůna. Na útěchu je i proradný kriminálník, který nemá co ztratit. A rozlobený ředitel věznice se zpovídá nejen sobě, ale i guvernérské manželce. Já vím, co dělám, jsem velký chlap! Bože! A aby nepřišel o své ředitelské místo, musí najít někoho dost šíleného na to, aby se pokusil o nemožné. Vy dva teď vyrazíte do terénu a najdete mi Franka a přivedete ho zpět! Tajná mise, o níž se nikdo nesmí nic dozvědět. Žádná policie, žádný tisk a guvernérka se o tom nesmí dovědět. Z náročné mise se stává mise nemožná. Než půjdeme, kdo z nás to má na povel? To si vyřešte spolu. Dva znesváření bratři, jeden uprchlý trestanec, nulový nárok na neúspěch. Jmenuju se Earl.